Počúvate Rádio Európa 2. Už aj na Slovensku. Maximum tvojej muziky. A je to tu. Rádio Európa 2. Už aj na Slovensku. Od mikrofónu sa vám hlási Barbora Rakovská, ale štúdiu vôbec nie som sama, je tu naozaj veľmi veľa ľudí, už o chvíľu zistíte aký. A teraz sa vám prihovára aj náš český kamoš z Európy 2, Leoš Mareš. Tak ja bych to řekl trochu klidněji, přátelé, protože pojďme si říct, že za stolik se toho nestalo. Stalo se prostě to, že Rádio OK skončilo, všechny jsme vyhodili a Ježiš. Od teďka je to Európa 2. Velmi pokojně si to povedal, tuto velmi zaujímavou zprávu. Která mala být pokojně vyslovená. Je pokojně. Ale aby si lidi představili, co se tady právě děje, není to úplně standardní rozhlasové vysílání, ale trošku připomíná silvestrovské. Musím říct, že tím, že probíhá december neboli prosinec, tak vlastně tak trošku to má svoji logiku, protože to máme všechno tak jako nějak před sebou. Všichni se dokážeme vžít do silvestrovské nálady. A aby jsme vám to krásně ukázali, pojďme tady všichni ve studiu zakřičet, kolik je tady lidí.